Šlápněm do toho, sklus! Jedem, jedem! Běžte, já vás doženu. Milátka. Zatracenej krám. Vítajte z krámu univerzálnym. Co pan šuka? Všetko máme. Kot packovi, fazule jantarové, lizáky malinové. Lizáky, ale... Telefon komórkový, amerikánsky. Já nemám... Po něm má peniaze. Nevádí, vyměňámi. Vyměňámi. Tak šupnul. Hele... Haló? Svůj starý telefon si přijďte vyměnit raději k nám. Se službou Fresh klidně každý rok. Haló?